Prosím vás, tak teď bychom si... Takhle jsem si ráno otevřel web, že si přečtu, co je novýho. A teď jsem nad tím seděl a začal jsem hádat. Já jsem si říkal, protože to bylo skoro všude. Jako kuda, skuliho. Teď jsem myslel, že to je chyba toho webu, tak jsem šel na jiný a tam zase kuda, skuliho. A když jsem to ale vyluštil, ta rána, když jsem zjistil, o co běží. Tady další obrázek. Pussy Riot, jen pornografická skupinka, prohlásil Miloš Zeman v hovorech z Lán. To jste možná taky slyšeli, ten jeho pokus o ten překlad. Kdy on říká teda pasy, ale je to Pussy Riot. Ten překlad, bohužel, zákon o vysílání jak v Česku, tak na Slovensku nedovoluje, abych nic z toho, co řekl prezident, opakoval. To může říkat ten prezident a v neděli po obědě. Sedláčková mikina s medailí na dračku. To předcházelo téhle katastrofě, bylo státní svátek, vyznamenávání a tam se stal hitem režisér Sedláček, který tam přišel v takovýhle mikině a ty teď nejsou v Česku k sehnání. Prodávají se i s tím metálem. Bulvár slaví, jak vidíte, Zemanův týden, nejdřív bunda, pak si dorýmujte sami. Zákon o vysílání nedovoluje, abych cokoliv z toho řekl. A tady máte další, Hrad hájí Zemana. Vulgaritami sledoval jasný cíl. A dočetli jsme se, že šlo o to, že se pan prezident chtěl přiblížit myšlenkovému světu svých odpůrců. To jsem třeba já. Nepřiblížil. No a Český rozhlas chce dál vysílat hovory z Lán. O Zemanových vulgaritách ale bude s Hradem jednat. Jsme vynervovaní, jak to jednání dopadne a zjistíme to zase po čase v neděli po obědě. Ty, co mají děti, bych doporučoval, si to nejdřív poslechnou sami. No, tak to by bylo všechno.